Ahoj, já jsem Satík a dneska se koukneme na komunikaci v CSku. Pustím jako mapu proti botům. Řekneme si něco o tom, co kdy, kde, jak říkat při hře. Co jo, co ne. Takže první věc, pokud hrajete, tak pokud se snažíte, tak prostě kecat jenom o těch informacích, co jsou ve hře. Prostě nekecat o tom, jak bylo ve škole a podobně. Nastavím hlasitost, abyste mě slyšeli. Zapnu cheaty. Abych mohl lítat. Takže dejme tomu, že jsme na Dustu. Že jsme CTčka. A čekáme, co budou dělat teroristi. Takže někde je tady. Někdo na středu, někdo na longu. Když vy přibíháte sem, že jo, tak tamhle někam hodíte flash nejspíš, nebo smoke, nebo granát. A je dobrý, když třeba jeden se postaví někde tady, protože odsaď slyšíte krásně tady dupot. No, když vám tady běží na Bčko, tak vy to tady krásně slyšíte, když jste tady. Podobně můžete třeba tady ze shortu slyšet na long. Jo, tady takhle. Takže to je jedna věc. Je dobrý, abyste se třeba aspoň jeden postavili do nějakých těch pozic, kde slyšíte, když přichází soupeř. Nebo může to být docela užitečný. Co říkat za informace? Určitě důležitý, právě když třeba jste na tom místě, kde někoho slyšíte dupat, tak podle měl byste mít nějaký rozumný sluchátka, měl byste poznat, kolik lidí tam asi dupe. A měl byste i poznat směr třeba, jestli jdou dolů, nebo jestli jdou tady. Pokud to nepoznáte ze sluchátek, tak máte asi špatný sluchátka, nebo špatně nastavený zvuk. Pokud je slyším dupat, tak řeknu teda, kolik jich asi je a na jakém plantě, Ačko, Bčko. Potom další věci, co hlásit, když lítají granáty. Přilítne mi tady flash, smoke, něco, tak říkám prostě. B smoke, B flash. Nebo když třeba sem prostě přilítne pět granátů, tak řeknu Bčko, pět granátů, nebo něco takového. Aby prostě ty soupeři, teda ne soupeři, ale spoluhráči na druhé straně, co jsou tady, co vůbec nevědí, co se tam děje, tak aby měli nějakou představu o tom, co se tam děje právě. Aby nebyl úplně mimo, bez informací. Nebo když třeba běžíte tady, je dobrý říct, a tady vám takhle přiletí flash, tak je dobrý říct flash long, prostě aby věděli, že to není rush B v pěti lidech. Potom ty spoluhráči vlastně díky tomu můžou usuzovat, co to bude za strategii a podobně. Takže říkat ty smoky, když třeba smoke přiběh, spadne sem, smoke, když jste ty CTčka, tak prostě říct smoke mid to B, protože to je smoke, který se sem hází většinou, když se jde mid to B. To dá strašně moc informací všem spoluhráčům, že prostě vědí, že nejspíš většina lidí, soupeřů, poběží středem, pokud to samozřejmě není nějaký fake. Další věc, když slyšíte tady, když jste tady a slyšíte tam něco dupat v tunelu, tak neříkat hnedka Bčko, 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 ale odhadnout, protože může to být třeba jeden člověk nebo dva, můžou odlákat pozornost, můžou tady prostě naházet ty dva lidi, tady můžou naházet prostě hromadu flashů, smoků a všeho možného. A soupeři přitom můžou jít mezi tím Ačko, protože se všichni stáhnou na to Bčko, který jste hlásili. Takže neříkat jako, že to je prostě tenhle plant, dokud nevidíte bombu. Dokud nevidíte bombu, nebo prostě dokud tady opravdu nevyběhne třeba čtyři lidi, tak prostě říct, pokud tady prostě to ty teroristi rašnou, tak prostě to říct normálně. Rašou Bčko. Já vím, že říkám teďka, zní to jako samozřejmost, ale spousta lidí to prostě neřekne, tady ty věci. A ještě ideální počet, aspoň odhadnout, plus minus jeden. Když řeknete prostě, že čtyři rašou Bčko a bude jich pět, tak samozřejmě to vůbec nevadí, ale aspoň mají představu. Zase teda snažte neříkat všichni. Jo? Pokud si nejste opravdu jistý tím slovem všichni, že všichni jdou Bčko, tak to neříkejte, protože když všichni Bčko, tak to znamená, že když já jsem na Ačku a jdu se stahovat, běžím takhle, slyšel jsem všichni na B, tak běžím, běžím. A teď mi dostane tady odsaď, protože tady vyběh jeden soupeř. Tak prostě všichni říkat opravdu jenom, když víte, že všichni.
Další věc, co říkat, když někoho nahitujete. Když někoho nahitujete a pak umřete, tak se vám to ukáže v konzoli, kolik jste komu dali damage. Jo, tady někde v tom výpisu úplně na konci to bude, kolik jste komu dali damage. Takže to je dobrý říct spojencům, aby třeba věděli, že má někdo málo, protože když máte AVPčko a nevím, třeba P250, tak je lepší samozřejmě na to doražení toho protihráče, který má třeba 10 HPček, vzít tu pistolku, protože tou pistolkou prostě můžete takhle větší šance, že ho trefím, než když vystřelím jednu ranu s AVPčkem a musím zase 2 vteřiny čekat nebo podobnou dobu nějakou. Takže rozhodně, pokud někoho, nebo pokud trefíte hlavu, pokud to cinkne, že jo, nebo vystříkne tam ta krev, tak prostě taky říkat to, že dostal hlavu a kde ji dostal. I třeba pokud ještě žijete a nevíte, kolik jste mu dali, tak ale prostě když vidíte, že jste mu dali hlavu, nebo když jste mu opravdu třeba dali 5 hitů někde, tak prostě to hlásit, tady ty věci. Aby s tím spoluhráči mohli nějak nakládat s tou informací a využít to. Že právě třeba místo toho vypas vezmou pistolku. Další věc je nekecat ostatním hráčům do hry. Říct tím informace, když vás třeba zabijou, ale pak už jim do toho nekecat, nechat to na nich. Pokud to nejsou teda nějaký výrazně nižší ranky, tak prostě jim do toho nekecat, protože oni mají nějaký svůj způsob, jak jim hrajou, a když jim do toho začnete kecat, tak je úplně rozhodíte, protože oni se musí rozhodovat mezi tím, co slyší od vás, a mezi tím, co oni mají v plánu dělat. Jo? A nevím, třeba prostě někdo třeba bude tady, terorista, bude tikat bomba, já jsem CTčko, je to 1v1, a teď, já nevím, oni řeknou prostě běž oknem nebo něco, nebo je na plantu, tak. A třeba nejsou si jistý tím, že je na plantu, tak jednak já můžu se kouknout, buď to jim můžu věřit, anebo jsem se do toho trochu zamotal. Prostě, jakoby, jednak musím přemýšlet nad tím, jestli to, co mi říkají, jestli opravdu to vědějí nebo ne. Jo, to je další věc. Říkejte prostě jenom, když si tou informací jste jistý. Pokud si nejste jistý, jestli tam na plantu byl, tak to neříkejte. Nebo aspoň řekněte možná na plantu. Jo, často lidi prostě něco řeknou a přitom si to jenom myslí, ale řeknou to jako kdyby prostě si to věděli, že to tak je. Takže na to taky bacha. Dobře, teď teda je to ta situace 1v1 a prostě někdo mi říká udělej tohle, ale já přitom jsem měl už vymyšlený, že prostě třeba nevím, mám P90, tak z P90 na ní vyběhnu a už to budu držet, protože mám prostě výhodu, když tam vybíhám s nějakým tím SMGčkem. A oni prostě řeknou hraj na čas, tak nebo dobře, obráceně. Já jsem CTčko, tamhle terorista. Oni teďka řeknou hraj na čas, tak já tady budu se snažit být schovaný za tou bednou a to CTčko tady na mě takhle vyběhne prostě a bude mě se snažit zabít, že jo. Ale já, protože mi spoluhráči říkali hraj na čas, tak já jako vím, že jo, že se to mám snažit zdržovat, ale když mi řeknou hraj na čas, tak prostě já se budu snažit jako ještě víc prostě se jenom schovávat, třeba ani nestřílet. Prostě zatímco pokud třeba prostě já mám P90, on má VIPO, tak kdyby nic neříkali, neřeknou hraj na čas, ale já prostě mám P90, on má VIPO, to vím, prostě třeba, že zabil někoho s tím VIPem, nebo to řekli spoluhráči, tak prostě udělám to, že na něj vyběhnu, protože s tou P90 mám proti VIPu výhodu, pokud mě netrefí první ranou. Ideální je pak už tady, když takhle už někde prostě pomalu můžu vidět, že tak už to prostě začít držet a prostě mířit někam na místo, kde bude mít hlavu. A s největší pravděpodobností už prostě jenom takhle držím, vyběhnu a už dostane hlavu ve chvíli, kdy vyběhnu. To je právě to síla těch SMGček, že vy prostě můžete to držet už těsně předtím, než vykouknete. Takže ten soupeř jakoby nemá moc šanci, že to prostě není, že by on takhle mířil a vy tam vyběhnete a vy jste ho zastřelili, ale on tam vyběhne a v tu chvíli už dostanete hlavu, kdy vyběhne ten soupeř, když má to SMGčko právě. Tak byste s tím SMGčkem měli hrát. A to jsem se dostal od komunikace zase trochu jinam. Ale tak nějak tu představu snad už máte. Další věc, když nějaká strategie se na začátku dohaduje, půjdem Ačko, půjdem Bčko, tak pokud neřekne nikdo nic, tak je dobrý, když řeknete vy třeba, aby se něco udělalo, nebo pokud jakoby takhle, pokud se vám ta hra daří, vyhráváte, tak to není potřeba řešit, ale pokud prostě se vám nedaří, tak musíte začít chodit víc dohromady. A pak je dobrý prostě to trochu začít řídit, když to nikdo jiný nedělá. Ale zase ty hráči nenutit prostě. Jo, pokud hrajete s nějakýma random lidma, tak prostě nenutit je dělat vaši strategii, pokud nechtějí. Akorát je tím naštvete, kiknou vás, nebo prostě začnou trolit nebo něco.
nesnažit se do ničeho donutit. Snažit se, jako pokud se nikdo nesnaží to řídit, tak prostě snažit se jim trochu pomoct s tím řízením, ale nenutit je. Další věc, pokud někdo řekne nějakou taktiku, tak je dobrý nápad jí zkusit prostě. Nesnažit se vymýšlet jinou taktiku. Nebo pokud jo, tak navrhnout, že prostě třeba tahle taktika není dobrá, protože... A říct důvod prostě, pokud k tomu máte nějaký důvod, pokud k tomu nemáte důvod, prostě jenom chcete jít jinam, tak to není úplně rozumný důvod. Prostě ten, kdo to řekl dřív, tak byste ho měli poslouchat, pokud to někdo řekl dřív, nějakou jinou taktiku. Prostě abyste všichni jako hráli tak nějak jako stejně, že prostě když řekne rush B, tak prostě když vy si půjdete Ačko, tak to jakoby celému týmu zkazíte tu taktiku. Prostě řídit se tím, kdo co řekl první za taktiku, tak to udělat, pokud se nedohodnete ještě jinak. To je teda asi všechno pro dnešek, v té komunikaci. Přidávejte komentáře, pokud vás něco napadne, určitě jsem něco zapomněl, spoustu věcí, co mě teď zrovna nenapadly. A dávejte mi follow, odběr, lajky a podobně, ať vím, že to někoho baví, tady ty věci, že to má smysl dělat. Já to budu stejně dělat dál asi, ale takový povzbuzení, že to pak člověk aspoň dělá častěji, když vidí, že to zajímá hodně lidí. A tak díky. Ahoj.